Jednou z velmi úspěšných obcí středního Povltaví je městě Zdavle. Jak bilancuje činnost městyse její starosta, pan Prokupek? Pane starosto, jaká byla bilance roku 2018 v Davli? Co se vám povedlo a co možná ne tak úplně? Tak já bych asi na začátek řekl, že rok 2018 byl takový spíš volební. V lednu byly volby do prezidentské a koncem října byly volby do zastupitelstva. Já bych chtěl tímto poděkovat bývalým zastupitelům, kteří tady provedli hrozně moc práce. Chtěl bych poděkovat za tu práci a popřát novým zastupitelům, aby se jim ta práce líbila a aby jsme posunuli tu Davli zase kousek dál. Jinak, co se týká pracovních příležitostí, nebo co se tady vlastně dělo, tak asi největší akcí byla rekonstrukce chodníků v Davli. Nastal tam obrovský problém, že jsme zjistili, že při rekonstrukci tady praskla voda a zjistilo se, že voda je z 35. let, tak jsme se rozhodli, že tu havárii odstraníme celou a vlastně při příležitosti rekonstrukce chodníků, že rekonstruujeme kompletně i ten vodovod, který tady je velmi starý a bude to pro další generace. Při příležitosti těch chodníků jsme instalovali i nové veřejné osvětlení v části středu Davle a osvětlili jsme dva přechody kvůli bezpečnosti lidí. Myslím si, že se ta akce povedla, že ty chodníky v centru Davle vypadají pěkně a že se snad lidi budou spokojení. Jaké jsou plány, pane starosto, do tohoto roku? Co vás možná trošku zaráží, nebo co byste chtěli teďka každopádně udělat ještě? V každém případě bychom chtěli určitě letošním roce dokončit územní plán. Děláme změnu číslo 2 a náš původní rozpočet nebo časový rozsah jsme si mysleli, že bude 4 let hotov. A letošní rok už je 5. rokem, kdy ten územní plán stále pokračuje a doufám teda, že do konce roku 2019 ta změna číslo 2 územního plánu Davle bude dokončena. Jinak co se týká akcí, podali jsme asi 6 žádostí o dotace. Jedna z nich byla zastřešení čistírny odpadních vod, kde si spousta lidí stěžovala kvůli smradu a kvůli hluku. Potom asi největší akcí, kterou se bude muset zabývat, kdy už máme hotový projekt, je rozšíření kapacity školní jídelny a školní kuchyně. Ten problém nastal tím, že jsme rozšířili školu o 6 tříd a tento problém jsme nepodchytili. Takže už je připravená projektová dokumentace a teď se snažíme získat dotaci. Pokusíme se ještě promluvit s ostatními obcemi, jestli by nám na to něco nepřidali, protože celková finanční náklad vychází s DPHčkem asi na 20 milionů. Je to obrovská částka, ale je v tom i vybavení té kuchyně, který je finančně hodně náročný. Další akcí, kterou bychom chtěli letos udělat, je rekonstrukce komunikace na Balkáně a nad Lomem, kde už čekáme na poslední stavební povolení, který počítáme do 14 dnů bude a že by se během léta ta komunikace začala rekonstruovat. Další věcí, kterou bychom chtěli dělat, je dětské hřiště mezi bytovkama nahoře a asi dětské hřiště i na Račanech, které je v dezolátním stavu a mezi těmi bytovkama, tam je to historický, tam je to 40 let, prostě to už ani neodpovídá normám, takže tohle bychom chtěli udělat pro děti a pro ty znově vystavěných baráků, aby tam měli děti kdysi hrát. V letošním roce bychom se zase opět chtěli po roční přestávce zúčastnit soutěže Vesnice roku 2019, kde jsme v minulosti získali bílou a modrou stuhu. Zastupitelstvo jsme se už na tom dohodli a doufám, že letos zase trošku uspějeme, protože jsme přece jen zase s výstavou dali trošku pokročili a zase máme co ukázat. Dále bych jsem chtěl zmínit, že bychom chtěli nastále podporovat místní spolky Vltavan, Hasiče Davle, Hasiče Sloup, Slavoj a ostatní spolky, které jsou srostlé s Davlí a pomáhají s tou kulturou tady v Davli.